Streamerská platforma Twitch už dávno není jen domovem všech hráčů. Své by o tom mohla vyprávět Elienka, která během živého přenosu zapne nějakou hru opravdu jen výjimečně, ale i přesto má na Twitchi své místo. Ne, opravdu se nevěnuje žádnému bizarnímu obsahu, ale především malování. Právě kreativní tvorba všeho druhý totiž už nějaký rok živí. Obvykle po mé pravici mám tu čest přivítat někoho, kdo se třeba živí e-sportem. Vlastně skoro vždycky, ať už jsou to trenéři nebo manažeři, většinou to bývají hráči. Dneska máme trochu změnu, máme tady kreativní osobu, máme tady osobu, která na Twitchi streamuje něco trošku jiného, streamuje malování a je to Elienka, ahoj, vítej. Čus. Tak ještě jednou teda, ty jsi nás už upozornila, že nekreslíš, ale maluješ, takže ano. To je přesně to, co děláš na tom Twitchi, jo? Přesně tak, je pravda, že na Twitchi občas i kreslím, ale... Přistižena. Ano, přistižena. Ale kreslení je pouze 1% celé té mé práce. Co je vůbec celá tvoje práce? Je to jenom ten Twitch? Nebo čemu všemu se věnuje? Ne, na Twitchi jsem 5% svého času a povětšinou se své tvorbě věnuju hlavně offline, mimo kamery, mimo všechno. A věnuju se vlastně malování obrazů, designování herních ovladačů. Teďka hodně i třeba navrhování emotikonů, jak se rozjeli na Twitchi, hýbají ti se emotky, tak třeba tady tyhle ty. Hele, i když třeba nestreamuješ tak moc jako ostatní streameři, určitě jsi nemohla nevšimnout toho, že holek je tam podstatně méně než kluků. A jaký to je, kdybys to měla přiblížit a vlastně jít z kůží na trh, jít na ten Twitch, když seš dívka? Je to v něčem jiný? Upřímně to asi jako úplně nevnímám, že by to v něčem jiném. Samozřejmě nikdy se stane, že já jakožto holka nemám na Twitchi co dělat. Mají být chlapi, kteří hrajou, a ne my ženské, které jako děláme něco jiného. Ale upřímně to nějak extra nevnímám. Myslím si, že pro hodně lidí je to i fajn změna. Jak ses k Twitchi dostala? Přišlo to jako s tím, že jsi řekla, hele, já tady něco tvořím, sama v pokoji třeba, a bylo by fajn to sdílet, nebo to bylo spíš v obráceně? Přišlo to strašně vtipně, protože můj přítel sám říkal, ty trávíš desítky hodin tím, že maluješ, sedíš sama v pokoji, prostě s nikým nekomunikuješ. Vem kameru, zapni stream, možná to lidi bude bavit, možná to bude bavit tebe, pokecáte a takhle to vlastně celé vzniklo a myslím, že z toho vyšla celkem fajn věc. No a co teda hry v tom případě? A úplně tě to jako minulo a jenom maluješ, jenom tvoříš, anebo si sem tam i něco ráda zahraješ? Přiznám se, že mě to neminulo vůbec, protože jak jsem byla malá, jak jsem vyrůstala na CSku, což si myslím, že celý náš ročník takhle vyrůstala na CSku. Dobrá hra. A i moje počátky streamování byly kombinované, že jsem občas zahrála, občas se malovala a potom se tak nějak jako přineslo do toho malování. Každopádně teďka už jsem věrná jenom Switchi, tak hraju jenom na Nintendo Switch a nic jiného vlastně si tak nějak nepouštím. Ještě občas PlayStation. Takže konzolista. Jo, konzolista. Proč hraješ na konzoli? To není normální tohle přece. Kdybych mohla, tak si klidně vyberu ten počítač, ale protože mám zánět karpálu a vím, že všechen ten svůj čas a tu svoji sílu potřebuji věnovat tomu malování, tak nemůžu hrát úplně na myši. Hele, otázka možná teďka trošku jako jiným směrem, ale jaká je tvoje tvorba nebo věc, kterou jsi vytvořila, na kterou jsi nejvíc hrdá? Já nevím, jak asi řekla všechno. Já prostě do všeho se snažím dát úplně nejvíc. Nemáš jeden nějaký jako konkrétní obraz, který máš fakt jako nejradši, i když to nemůžeš říct, tak jako mimo záznam tady třeba tak. Jaký jeden favorit? No, fakt ráda všechny. To je hezký, ale to je hezký, to je poctivý. Dobře, a když už nemáš oblíbený obraz, tak aspoň nějaká oblíbená tématika? Něco, co maluješ úplně nejradši? Cokoliv vesmírného, draky, krajinky, to je moje. Vesmírní draci? To by šlo taky. To je hustý. Nad tím jsem nepřemýšlela nikdy. Na trochu jiný téma. A co třeba hudba? Jakou posloucháš ráda hudbu? Já se přiznám, že já poslouchám úplně cokoliv, ale vždycky záleží, jakou mám náladu. Při malování třeba můžu poslouchat jenom něco, co mi nezvyšuje můj tep. Když zase balím objednávky, tak to mám úplně naopak. Jo, takhle to máš vyloženě, že i třeba podle... Posloucháš teda hudbu u toho, když maluješ? Ano, poslouchám. A musíš vybírat podle jako toho tématu, který jako maluješ? Tak to není úplně podle tématu. Mně se prostě nesmí klepat ruka, abych nemalovala rovnou linku. Tím pádem se mi nesmí zvedat tep. Hele, každýho tvorba prochází nějakou určitou evolucí, hádám, že to bude i u tebe. Zaznělo tady, že když jsi začínala, tak se víc soustředila na herní prvky a přímo na herní věci. Teďka už od toho trochu ustupuješ, je to tak? Není to úplně tak, že bych od toho ustupovala, spíš jsem dala větší prostor svojí tvorbě. Větší prostor právě vesmírům, krajinkám a snažím se trošičku to tam vměstnat a dát to dohromady. Ale možná to je i tím, že jsem teďka hodně začala dělat, nebo už
před 2-3 lety jsem začala dělat designované ovladače ke konzolím a tam jsem zase začala dávat ty herní prvky, takže asi se to tak nějak jako vyváželo, potřebovalo tu rovnováhu před těmi obrazy. Na mě to teda působí tak, že víc a víc jako nabíráš určitýho sebevědomí a tím pádem seš i jako kreativnější nebo snažíš se využívat víc své kreativity, než jenom jako předělávat už něco, co... Myslím si, že určitě to je tak, že jsem čím dál víc kreativnější, nevím, jestli to je přímo tím sebevědomím, protože já jsem vždycky byla celkem sebevědomý člověk, který prostě v sebe věřil, když něco chceš, tak jít za tím a dokázat to přesně tak. To jsem byla vždycky přesně já a myslím si, že to je spíš... Čím déle jsem v tom odvětví, tak tím jsem kreativnější. I když už jsem namalovala jako stovky obrazů, než to tak řeknu, tak pořád mám další nápady na nové a ještě jako propracovanější ty obrazy. Kde bude Elienka za 2 roky? Doufám, že v nějakém jako obřím ateliéru s výhledem třeba jako na hory. Budeš mít tu šálu, jo, a to červený vínečko, víno, jo, a nějakou takovou tu francouzskou čepičku. A čepku ne, to by mi pokazilo můj účes. Jo, takhle. Spíš jako a malíček štěte, nahoru, jo. Štěte za uchem, malíček nahoře, to je automatika, to už mám teďka. Skvělý.